Vy jste zmínil důchodový systém, možná bych se hmm. na něj na závěr chvilku zastavil. A dneska je ten stav takový, že na jednoho vlastně důchodce, tak jsou tři pracující a hmm. říká se, že za 20 let už to budou jenom dva pracující. Ještě ne za 20 let, a ale možná... už, už je to v horizontu, na který vidíme. Řekneme. Přesně tak. Jo? A musí se podle vás ten důchodový systém změnit? Co očekáváte od předsedy Národní rozpočtové rady, který má za úkol hlídat dlouhodobou hmm. udržitelnost veřejných financí, když nejpodstatnější videovou položkou veřejných financí jsou právě důchody. Jo? Co jiného očekáváte, než, než že řeknu uh, ano? Samozřejmě, že říkám ano, protože protože v okamžiku, kdybychom se skutečně stali tím tou klasickou žnízemí. zemí. Tak by, tak, by ty dů, tak by ty výdaje na důchody prostě tak strašně vytlačovaly všechny ostatní výdaje, že, že by se vedli, vedl úplně jiný typ debat. jo? Debata o tom, proč, když zaplatíme dluhovou službu a důchody, tak vlastně nezůstává na, na infrastrukturu, nezůstává prostě na, na bezpečnost, nezůstává na, na školství a tak dále. To jsou typy debat, které vedou země, které se vydali na, na tu stezku před náma. Takže... Já jsem jednoznačně stoupenec toho, že, že ten důchodový systém má být udržitelnější. Jakkoliv, a to vám tady říkám místo přísežně, autoritativně, jsem si jistý, že ta důchodová, velká důchodová reforma, o které jsme tady mluvili hmm. jako ekonomové poslední desítky let, tak ta nenastane. Jako představa, že vznikne nějaký fond, do kterého schromáždíte peníze stávajících daňových poplatníků nebo budoucích, budete je zhodnocovat, hmm. nebo vezmete nějaké privatizační výnosy a ty budete zhodnocovat. Nic takového určitě nenastane, jo? To jsem se chtěl... To to nebude, ale, ale budeme dělat a děláme. To je, to je uh, obsah těch, těch návrhů stávající vlády. Ambiciozní vize dělat velké úpravy parametrů toho systému, které by ten systém stabilizovaly. To znamená prostě víc sankcionovat předčasné odchody do důchodu, jinak kalkulovat valorizace řádné i mimořádné, jinak kalkulovat nové důchody. A, a to by se mělo objevit ještě v letošním roce navázat věk odchodu do důchodu na nějakou střední dobu dožití. Na to, jak, jak se skutečně těm lidem v těch, v těch daných ročnících bude jevit, že, že je pravděpodobné, že, že jakého věku se dožijí. To všechno jsou ambiciozní změny a já je samozřejmě podporuju.